Nejradši mám v Praze výhledy. Jmenuji se Jayderbek Meretbekulu. Narodil jsem se v Kyrgyzstánu. V Kyrgyzstánu jsme žili ve městě a moje dětství převážně bylo šťastné. Když mi bylo 10 let, tak jsme se s maminkou přestěhovali do České republiky a po roce a půl nebo podobné doby vypukla válka občanská v Kyrgyzstánu, které jako to byl důvod, proč jsme se tam nemohli vrátit, protože to byla válka mezi etnickými jako Uzbeky, kteří žili v našem městě. My jsme jako, že moje maminka je taky Uzbečka, ale máme jako občanství kyrgyzské, tak a to město, kde jsme bydleli my, tak jako polovina jsme byli jako Uzbekové. A právě to bylo důvod, proč jsme se tam nemohli vrátit a to už vedlo k tomu, že jsem se socializoval tady. Když jsem se tam přestěhoval po první 2-3 měsíce, tak to bylo, pro mě to bylo tak, že prostě já jsem se jako procházel takhle jako ve městě a koukal jsem prostě, jaký to je, jako takhle. A pak jsem jako měl nějaký kamarády, co jsem hrál takhle jako na hřišti, různě jsem se seznamoval. A ty byly jako ke mně vstřícný, protože jako ty děti většinou jim to je jedno, takže jako se baví a naopak jako jim to přijde zajímavý, když je někdo takhle jako jiný nebo něco. Takže se mnou vždycky hráli a snažil se mě naopak jako učit různě české slova a základy nějaký a potom jsem se jako už zlepšoval v tom a po 2 měsících nebo po měsíci toho jsem už pokračoval ve škole. Ty lidi, kteří mi pomáhali, tak jako mi dávali naopak pocit, že je to v pohodě, že prostě, že sem patřím. Vyrůstal jsem v České republice v Praze s mojí mladší sestrou. A já jsem rozhodoval po základní škole, že bych chtěl studovat buď nejdřív jako architekturu, anebo potom jsem se rozhodoval ohledně práv a mezinárodní vztahy. A bránilo mě, že mezinárodní vztahy bych asi jako nemohl dělat, protože tím, že já nevím, jako nejsem ani Čech a nemám české občanství a že bych musel studovat jako všechny náležitosti ohledně mezinárodních vztahů, takhle na to by bylo jako zbytečné, kdybych ani potom možná neměl občanství. Takže jako jsem se potom stejně rozhodl studovat architekturu na střední průmyslové škole stavební Josefa Gočára. Po studium Gočárovi jsem se rozhodl pokračovat v oboru a teď budu studovat v akademickém roce 2018-2019 začnu studovat architekturu a urbanismus v Fakultě umění a architektury v Technické univerzity Liberce. Chtěl bych být jako úspěšným architektem, jako, ale to je ještě hodně dlouhá cesta, kterou musím projít. No. V České republice žiju 10 let a od té doby, co jsem se sem přestěhoval, tak jsem v Kyrgyzstánu nebyl. Tím, že jsem tady prožil druhou polovinu a tu důležitější polovinu svého života, tak chtěl bych tady, aby mi bylo umožněno pobývat jako trvalým pobytem. A pokud se to nastane, tak bych chtěl požádat o české občanství, protože cítím se tady jako doma. Kdybych se musel vrátit do Kyrgyzstánu a nemohl bych se vrátit zpět do Česka, tak by to pro mě bylo určitě hrozný. Asi takhle to můžu říct, protože jako ztratil bych absolutně teďkom všechno. Vazby, jako kamarády, zájem, možnost studovat to, co chci studovat a možnost jako dělat to, co mě baví, protože já myslím, že v Kyrgyzstánu by to jako nebylo umožněno pro mě v takové míře a že bych ztratil absolutně všechno, co tady mám. Kdybych se vrátil do Kyrgyzstánu, tak nejen, že by byly celkové sociální problémy s lidma,
ale to všechno by ještě bylo na základě kultury muslimské jako Kyrgyzů a Uzbeků, který mají diametrální rozdíl mezi evropskou kulturou, kterou tady žiju já. Takže ten kulturní a společenský rozdíl, co se týče jako věřících lidí, muslimů v Kyrgyzstánu a mnou, já jsem nevěřící, tak si myslím, že by byl velký problém jako dorozumění celkové a nějakých jakoby, dohodnutí se na nějakých jakoby, hodnotách, co se týče jako společenských. Tak. Největší strach mám z toho, že mi nebude jako umožněno, abych tady jako žil a pokračoval v tom, co chci dělat ve studiu a v celkovém osobním životě. Moje největší přání by bylo, kdybych tady dostal povolení k pobytu a mohl tady žít a studovat. Je to hodně náročné tady být jako cizinec, co se týče jako zařizování dokladů a donášení někam jako těch dokladů. A myslím si, že úřady České republiky a soudy a různě to nejsou nejrychlejší, takže to taky jako předává trošku k tomu, že to je potom těžké vyřizování. Za 20 let bych chtěl být úspěšným mezinárodním architektem s českým občanstvím. Já si myslím, že určitě patřím sem do České republiky.